třetí místo. Děkuji. Nějakou 32 klíč. Ne, ten teprve přijde. Prý 32 je malá, takže používají 46. Takže vám to stačí. Kdo jste tady neplnil sekci číslo 5, vyzývám, že máte poslední šanci si vyfotit Ural, jak leží na boku a máte šanci si vyfotit i zblízka. Já pevně věřím, že třeba komisař vám dovolí vstoupit na krátký okamžik do té. Thank you.
jenom 70, jo. Ale proč byl posledek?